Internet mám strašně ráda, protože mi umožňuje vlastně zrychlenou komunikaci s více lidmi, umožňujeme získávat informace daleko rychleji a umožňujeme vlastně dělat věci jakoby vedle sebe, multitaskingově a rychleji. Tak najdeme tam všechno, co hledám. Tak je to jako, že mám rád třeba boty nebo kalhoty, tak jako to existuje, všichni to používají, tak to používám taky. No. Že je tam hodně informací, že tam najdu to, co potřebuji a že i pro své podnikání, že tam najdu důležité kontakty. Že vlastně mi to všechno dokáže propojit, jak doma všechno zařízení, tak že mě to může i třeba teď ponořit do virtuální reality, ve které právě teď se nacházím. Tak hlavně kvůli informacím, že jo? Protože prostě se můžu jako přes internet dozvědět víceméně, co chci, když to umím najít. Zábava, práce. A hlavně chci vidět, co dělají ostatní lidi a dneska se tam dozvím všechny informace, které jsem se dřív nedozvěděl a musel jsem je oběhávat. Když jsme ho neměli, jak jsme spoustu věcí nevěděli a myslím si, že to je to, co chceme dneska vědět a co chceme mít. Ta informovanost, že tam prostě najdu úplně všechno. Vezmu si Google, cokoliv a všechno tam prostě a můžu být kontaktu s těmi přáteli, že nemusím používat třeba telefon. Tak protože ho používám na skoro všechno, na vyhledávání veškerých věcí a podobně, takže jako je to součást prostě denního života mýho. No protože mě živí hlavně internet. Bez internetu bych nemohl psát články a vlastně komunikace se světem. Prostě je to, jak bych to řekl, dobrá věcička. Já myslím, že rychlost vyhledávání té informace. Líbí se mi, že mi usnadňuje život, poskytuje mi dostatek informací, umožňuje mi efektivně objednávat zboží a vyměňovat se informace s ostatními lidmi. Já ne, že bych ho měla ráda, já ho používám. Hodně. Protože člověk má volbu, když chce získat nějaké ty informace, nemusí třeba sledovat tu televizi, aby získal informace o světě a tak. Takže má volbu, co na tom internetu bude dělat, jaký informace ho zajímají. Tak je to nutnost v dnešní době. Protože to neskutečně spojuje všechno a všechny. Na druhou stranu taky ale ruší, protože jste všude konektivní a, nebo připojený a lidi vás všude mohou kontaktovat, ale spíš to beru jako, ty nevýhody převažují ty výhody, takže je to ta konektivita. Ta dostupnost informací na během chvilky. No, jednak mě zaměstnává internet a sociální sítě a dvak právě protože mi otevírá všechny ty kontakty a spojení, který nabízí. To, že je dostupný, že na něm jsou všechny věci, které mě zajímají, že zbližuje lidi, že prostě umožňuje práci mnohem lepší a efektivnější, prostě jsem už na to zvyklý.